Programy RFM a RStab umožňují statikům provádět dynamickou analýzu konstrukcí. Podloží, které je důležité pro dynamickou analýzu, lze v případě potřeby modelovat pomocí modulu RF Soilin. Přídavným modulem RF Dynam Pro se dostává statikům do rukou dokonalý nástroj pro analýzu kmitání. V závislosti na požadavcích, které jsou na konstrukci kladeny, lze uplatnit různé metody. Výkonný řešič vlastních čísel slouží k rychlému a pohodlnému stanovení vlastních frekvencí a vlastních tvarů. Pro seismické posouzení lze provést multimodální analýzu spektra odezvy nebo lineární či nelineární časovou analýzu nebo také posouzení pomocí generovaných statických náhradních zatížení. Pro výpočty a návrh je v tomto přídavném modulu k dispozici řada norem a rozsáhlá databáze průběhů zemětřesení. Strojově nebo člověkem buzené kmitání lze znázornit funkcemi v časových diagramech. Z výsledků dynamické analýzy se pak vychází při následném posouzení únosnosti konstrukcí v dalších přídavných modulech. Global Software tak nabízí statikům veškeré potřebné nástroje pro kompletní dynamický výpočet a pro nezbytná posouzení v mezním stavu únosnosti.